přístavu. Já, ale až já tu holku chytím. Ale až já tu mojí kočičku. Sáčka mi dáš, jo? Tady máš ptáčka takhle, víš? Hele. Babička. Dělám babička, víš? Mě kropí, víš? Téře taky. Musíš jí tátu nadzvednout. Tak pojď na ty Tak, schůdky, to no, bude jo. líp. Pojď si Pojď tady stoupnout na na schůdky schůdek a poleješ tátu. a poleješ tátu, to ti bude líp. Tak, vylez ven teda, nebo schod, no. Tak, stoupni si. Tak a polej tátovi tu hlavu, to ti bude. No, aby neměl táta, aby neměl upal, víš? Aby neměl upal. Co? Vedle můžu si sednout, jo? Tady, hajat, jo? Tohle hajat? Záda poleješ tátovi? No, umím záda pořádně. A umyš mu je ručičkou, hezky.